Tak dámy a pánové, máme tedy 5:00, přeji dobrý večer. No, posledně jsme zvolili 18 členný výbor, který hned se ujal jednání a starostí Sisyfos. Do toho výboru se hned kooptovali 19. člena, je to členka půvabná Klára Klingbergerová. Zvonící vrch, tak po česky, Čecho-Američanka, a takto omlazený výbor zvolil nového předsedu, Leoše Kišu, toho tu nevidím, takže ho uvidíte, tak mu gratulujte. Můžete pogratulovat i starému předsedovi, protože hladce předal funkci, což taky není samozřejmě. Tak to jsem řekl pár slov úvodem a teď to hlavní přivítám mezi námi. Pana profesora doktora inženýra Miloslava Dopulina, doktora věd, z katedry informačních technologií Fakulty informatiky Masarykovy univerzity Brno, takhle to všechno je. Působí je to podivuhodná osobnost naší vědy. Je to filozof, zabývá se filozofií vědy, filozofií mysli a jazyka, etikou, vydá několik knih religionistických také, je to politolog, zajímá se velmi intenzivně o dění ve společnosti. Třeba znáte Britské listy, to je takový slušné internetové noviny. Já jsem se sválně podíval. On do těch novin napsal 605 příspěvků. Jo, takže výborné. Teď není u nás poprvé. Sice jsou tu přestávky, ale je u nás asi po šesté, jak jsem spočítal. Třikrát přednášel tady v tom plénu a myslím, že dvakrát byl u pátečníků, takhle jsem to spočítal. Takže se těšíme, že dnes nás také, že to bude tak zajímavé, jako byla ta jeho vystoupení předešla. Takže nebudu už asi dlouho mluvit a předávám panu profesorovi slovo. Děkuji vřele. Dámy a pánové, je mě dobře slyšet všude. Není potřeba nějakých opatření. Mám předběžnou poznámku ještě k tomu až příliš nadnesenému úvodu. Já jsem sice křtěný Miloslav, ale všechno, co jsem kdy napsal, jsem podepisoval jenom Miloš, protože takhle mě říkali už doma. A z domu jsem získal ty výchozí potřebné, řekněme, že parametry pro život. Dědeček byl italský legionář, to jen tak na okraj. Téma, abych dále tedy už neodbočoval, společnost na počátku 21. století, podtitul Kritický pohled na tíživé problémy. Dámy a pánové, já k tomu mám zaprvé 4 body, k nimž se hodlám nějak blíže vyjádřit. A předtím, než jsem sem přišel, udělal jsem si ještě takový jakýsi úvod, jakousi předehru k tomu dnešnímu námětu. Chtěl bych říci, a bude to řada takových adres mezi nás, člověk může myslet, co chce, je vždycky důležité, až adresát to, co je přijímáno, nikoli to, co je vysíláno. A není tak důležité, co je popsáno, je mnohem důležitější to, co se přitom doopravdy sděluje. Chtěl bych říci, že jazyk je bohužel v 21. století až příliš
konzervativní takovou nějakou složkou našich životů. Stává se někdy drogou, v níž se ztrácejí významy. A na druhé straně stává se zároveň pouhou hrou, při níž se zaplevelují naše lidské mysli. Když se něco nějak řekne, nemá to automaticky znamenat, že se tomu má hned nějakým způsobem rozumět. Zpravidla nám stačí, že se zamazávají nějaké stopy po něčem. Dámy a pánové, my máme přece v České republice jakousi prý pravici a levici, dokonce střed, ale o ideologii se nikdy moc nemluví, spíše jde o praktické otázky a o to, jak se pak řeší jednotlivé události. A tady mě nedokázalo nějak nic přimět horšího, než si znovu připomenout, jak chtěl dělit otázky týkající se pravdy jeden z našich prezidentů. Řeknu nejdřív to dělítko. Jako kdyby byla sice pravda historická, ale je prý vedle ní také pravda politická. Takže opakuji, to je důležité. Jako by vedle historické pravdy mohla být možná konkurenčně nějaká pravda politická. Takhle mluvil náš druhý prezident našeho tehdy ještě společného státu, doktor Edvard Beneš. A pokud je o ty zaplevelené výrazy, mezi ně patří i demokracie. Co je demokracie v 21. století? To může být otázkou. Uvedu pak nějaké příklady, bude-li pro ně čas. Zároveň pochopitelně tady máme obě složky toho slova z řečtiny, demos lid a kratein vládnout. A obdobně takové kouzelné slovo liberalismus, tam je zase latinské liber, svobodný. Co je za svobodu to, co nazýváme liberalismem, může být také potom otázkou. Býváváme až příliš často v přesahu vůči kognici s tím, co máme v tom inventáři, jímž mluvíme a jímž informace přijímáme. Dámy a pánové, já raději přejdu hned k prvému bodu. Ten má nadpis o souřadnicích, v nichž se pohybuje svět. Chtěl bych si všimnout trošičku posledních 100 let už proto, že rok 2015 přitahuje právě tou stovkou zpátky řadu velmi důležitých událostí. Roku 1915 už byla druhým rokem první světová válka, ještě nebylo jasné, že bude teprve první z těch dvou v tom století probíhajících. Takže to je taková první jakoby vlaštovka k tomu, proč rok 1915 pochopitelně z jiného hlediska mnohem závažnější toho roku vznikla nebo byla konečně ohlášena obecná teorie relativity. Promiňte, že jsem předtím udělal maličkou prodlevu, aby to lépe bylo slyšet. Obecná teorie relativity Alberta Einsteina. A při té příležitosti nedokážu tady nepřipomenout, že v 21. století pořád máme mezi sebou lidi, kteří říkají, že Einstein nemluvil pravdu, že to všechno lze vyvrátit. Byla nedávno konference ve Spojených státech, že údajně všechno dělá elektřina, že gravitace je vůbec k ničemu. A při té příležitosti zkusme nezapomenout, dámy a pánové, aspoň na to nedávné dobrodružství s planetou, pardon, už ne planetou, ale dříve byla tou devátou planetou Pluto, že? A jaký geniální výkon byl podán všemi těmi přístroji, které, kdyby to všechno nebylo vypočítáno, na gravitačních položkách, včetně toho Einsteina, protože
i ten tam hrál v tom všem roli. Tak kde bychom byli? A v souvislosti s tím je něco hrozně důležitého, že to, co platí v přírodních vědách, že hledáme pro všechno nějaké algoritmy, tak pokud jde o dějiny člověka a dějiny, řekněme, toho, co lidé pášou na této země kouli, tak žádné algoritmicky řešené výsledky zde nemáme. Čili v těch předpokladech pro analýzu politických záležitostí žádný algoritmus nám nedá výchozí předpoklady k posuzování. Při té příležitosti považuji za nesmírně důležité zdůraznit ještě jednu věc. Za těch 100 let, co nějak jsem si vytyčil jako výchozí, řekněme, že pozadí té naší dnešní schůzky, abychom uvážili, že ještě v těch 30. letech 20. století většina tažné síly byla kůň, dokonce do druhé světové války Poláci ještě vytáhli místo tanky proti Němcům, když byli napadeni, ještě i s nimi brigádami, které pochopitelně velmi rychle skončily. Chtěl bych tady naznačit, že ještě v polovině 20. století počítačová technologie byla poměrně v plenkách. Asi je užitečné připomenout sobě si a všem nám, že ještě na počátku 60. let, k roku 1960, ještě tu zkušenost mnozí možná máme, že to, čemu se říkalo počítač, a kolem toho byly rozmanité bedinky a skříně, a v nich byly všelijaké diody, triody, pentody, čili lampy, pořád ještě lampy, tak, jak byly předtím a tehdy ještě třeba u rozhlasových přístrojů, anebo i v těch televizorech. Takže, abych dále nemluvil o věcech, které všichni nějak známe. To, co je důležité, náš svět se vyvíjí bez přehánění až v těch posledních 100 letech po exponenciále. Teď mluvím metaforicky, ne matematicky. Exponenciála je náš život. A protože je tak prudká ta exponenciála, ti, co se narodili před 20-30 lety, už žijí na té přímce té exponenciály, čili generace si nemohou dostatečně rozumět. Potud k tomu prvému bodu. Přecházím na bod druhý. Rámec dění a některé jeho reflexní plochy. Chtěl bych při této příležitosti připomenout, že ještě před těmi 100 lety v sociálním ohledu byl svět, celý svět, patriarchální. Pořád ještě, když se žena vdávala, přijímala jméno manžela a konec konců byla potom, jak se říkalo, v domácnosti. Tato tradice, že muž je jakoby hlavou v dramatičtější podobě ještě v 21. století. Nevím, zda se k tomu dostanu později, tak to raději prodám okamžitě. Dámy a pánové, my muslimové, kteří jsme přicestovali do Evropy, abychom zde žili možná lepším životem, my pořád žijeme v duchu Koránu a různých zásad ze 7. století našeho letopočtu. Čili 13 století zpátky, kde žena nemá plnou hodnotu, bez ohledu na to, že člověk neexistuje, existují muži a ženy, ne člověk obecně, to je někde v jiné poloze. Takže tady je určitě potřeba toto si připomenout, že nám vpadává do Evropy 7. století i s tím efektem, že žena není plnocenný tvor. Ačkoliv po druhé světové válce i české a slovenské společnosti pár desetiletí trvalo, než se nějak usadila,
dokonce v takové poloze, že na konci 20. století se začala rozpadat rodina. Dámy a pánové, zkusme na to taky nezapomenout, že někdy je-li něco dobré, může to mít někdy doprovodné důsledky, které už tak žádoucí nejsou. Rodina byla vždycky základem společnosti, ať už ta společnost byla organizována jakkoliv. A dnes máme 21. století a partnerské vztahy, které k ničemu nezavazují a k čemu chceme pak zavázat občana. Připomněl bych tady, když máme ten rok 1915 jako startovní, že tehdy bylo teprve pár let letectví, které předtím to nebyl let, ale to letadlo první jakoby jen poskakovalo kousek nad zemí. A tím, když člověk chce nějak cítí potřebu vraždit masově, tak letadla první světové války na konci té války už nesloužila jenom k pozorování, ale k vzájemnému zabíjení. To jen na okraji. Bez ohledu na ty jiné souřadnice, které ta válka měla. Pochopitelně až po druhé světové válce vznikla účinnější organizace OSN, která měla zabránit jakýmkoliv válkám. A když bereme těch 100 let posledních, tak víme velmi dobře, že se ten projekt nedaří, protože stačí, opět zkusme na to nezapomenout, že máme tady původně dobře myšlený projekt, že 5 jistých velmocí, že má právo se vzepřít nějakému hlasování. Takže různá hlasování dopadají potom špatně pro jistá veta některých tehdejších velmocí. Chceme-li tedy žít bez válek, je to, jak se zdá, problém. Konec konců opět stojí za připomenutí v té stoleté perspektivě. Ta syrská problematika, to je také pokus o vrácení politiky do 7. století našeho letopočtu. Co je kalifát? To je takové státní zřízení, v němž politika má být až na druhém místě za náboženskými otázkami. Takže prosím, toto vnímejme i z tohoto hlediska. To je návrat, pokus o návrat 7. století do 21. století. Pochopitelně, pokud máme teď nějaké problémy s exodem z různých zemí směrem do Evropy, tak je to takové malé stěhování národů a neměli bychom zapomínat na to, že skutečně je to podobné stěhování národů, když už málem 500 000 lidí je na cestě a další miliony, už 4-5 milionů lidí, možná, že čeká na to, kam dál, pokud se nedostanou zpátky domů. A tady nemohu nepřipomenout opět, i když navenek celý ten náš 7miliardový svět je, řekněme, že tou většinou, poměrnou většinou, křesťanský, alespoň tou tradicí. Ale hned na druhém místě je svět muslimský a v tom případě s tou podřízeností ženy vůči muži. A abychom to nevnímali jenom takhle čistě, jakoby jenom v nějaké právní poloze. Dámy a pánové, v Africe máme 4 vzájemně odlišné formy toho, jak předem znemožnit ženě, aby pokud někdy se provdá, aby prožívala také eroticky ten svůj vztah k tomu muži. Takže bývá zbavována erogenních oblastí v různých formách, jak jsem už tady naznačil, od těch mírnějších až po tak surové, že to hrozí těm děvčatům 12-13 letým smrti. A to je také naše současnost 21. století, dámy a pánové. To je hrůza.
měl jsem tady jako poznámku, že Česká republika se pyšní tím, že je navenek pořád 90% jakoby mimo jakékoliv náboženství. Mám tu smutnou zkušenost, že jsem roku 2013 napsal knížku, která chtěla výročním způsobem připomenout ten tehdy jedinečný fakt tolerance křesťanství v tehdejší Římské říši. A ta knížka nemohla normálním způsobem vyjít. Vyšla, ale s pouze osobním nákladem. To jen tak jako program nabízím k zamyšlení. Čili, že něco se inzeruje, fakta jsou úplně jiná a někde fungují rozmanité skupiny lidí, které pak realizují politiku ke svému obrazu. Možná stojí za připomenutí v tomto bodě ještě pár detailů, které mám za velmi závažné a důležité. Před těmi 100 lety teprve se přijatelně dostávala na světlo vědy a na jistý respekt v té tehdejší vědě kvantová mechanika. Dnes bez kvantové mechaniky nelze nic přijatelně objevovat a dělat. Na druhé straně, ještě v době, kdy sám jsem chodil na gymnázium, to byly ještě dobrá léta pro zkoušení na stupinku, protože o vesmíru se toho moc tehdy ještě nevědělo. Mluvím o svých gymnaziálních zkušenostech. Dámy a pánové, zde je důležité, když to řeknu, to dámy a pánové, chci něco zdůraznit a říct si o 20 decibelů víc nahlas. Abyste věděli, já jsem si to teprve teď uvědomil, protože mám-li ochočené publikum, to už ví, když řeknu dámy a pánové, že chci něco zdůraznit. Takže teď chci opět něco zdůraznit. Pak jsme v té druhé polovině 20. století si byli jisti, že známe 100% veškeré hmoty, která je ve vesmíru. Až koncem 20. století došel ve vědě ten zvláštní šok k roku 1998, že vlastně ten vesmír nejen, že se rozpíná, on se rozpíná stále rychleji, což je první šokující věc, že to není nic konstantního, a zároveň, že s ohledem na síly, které to všechno působí, a zároveň, že nepůsobí okamžitě na kolaps toho, co nějak spolu prožíváme jako případní pozorovatelé, že tedy žijeme v nějakém vesmíru, který z 96% neznáme. Dámy a pánové, tohle skutečně si odnesme domů. Pokud zapomeneme všechno ostatní, co zde bylo řečeno, tohle nezapomeneme, protože skutečně ta věda teprve před nás staví potřebu zvídat, protože jako bychom na základě toho, že včera předevčírem ještě jsme věděli všechno, najednou jako kdybychom nevěděli nic, život vždycky stojí za to, aby byl prožíván, a v té vědě dvojnásob. A zkusme nezapomenout to, jako kdybychom teď už v tom 21. století, to už je banalita, když se narodí dítě, to už nemusíme se ani dívat. Už má mobil u zadku, že? Všimli jste si. Děti už se rodí málem s těmi mobily u zadku a má-li dítě 4 roky, aby zbytečně nezlobilo, tak už dostane tablet, aby si jako něco našlo, a maminka, pokud není v práci, aby uvařila oběd. To už vypadá skoro jako minulost, příliš dávná, než aby to bylo ještě blízké současnosti. Chtěl bych ještě poznamenat jednu věc v souvislosti s počítači. Jak jsou nám příliš blízké tím, že jsou partnery našich všedních dnů, tak stojí za to teď podotknout,
jeden takzvaný zákon. Proč říkám takzvaný? Protože pokud nemůže mít nějakou výchozí základnu, ten zákon takový, aby byl především odpozorován náležitým způsobem a potom matematicky vyjádřen, tak tenhle zákon, zvaný Moorův, psáno M2ORE na konci, Moorův zákon, je zajímavé, že jsem se před tou dnešní naší schůzkou podíval do osmisvazkového Diderotu. Chtěl jsem se podívat, jestli tam jméno Moore vůbec je. Je tam sedmkrát. Ale tenhle ten Moore, který je autorem toho Moorova zákona, ten tam není. Ten Moorův zákon je jedinečný tím, že na základě empirie výchozího stavu té počítačové technologie dokázal usoudit, nejdřív to trochu přehnal, pak to poměrně rychle napravil, takže já uvedu jen tu definitivní podobu, že za každého roka půl se zdvojnásobí veškeré možnosti, které ten počítač má, to znamená dvojnásobný počet všech technických vymožeností, které poskytuje, včetně počtu všelijakých těch součástek, které každý takový počítač má, a zároveň na druhou stranu, že bude dvakrát levnější, jinými slovy to je, když to dáte do těch protiúhlů, tak čtyřikrát do roka a půl pokaždé, že se to otočí. A ono se to takhle otáčí už bratru půl století. Ale nebude se to už moci otáčet příliš. Proč? Protože naráží na technické potíže, jelikož jakmile se dostanete na úroveň atomů, tak už potom s lidskou rukou daleko se nedostaneme. Chtěl bych tím říct, že ještě nějakou dobu to takhle půjde, ale lidský intelekt vždycky najde, kudy najít obchvat nějaký další, takže můžeme počítat s tím, že se nám snad naskytnou další možnosti i v té počítačové fázi. Bohužel něco nevychází a skřípe to, a to je mezi námi lidmi. A tam mám ten bod třetí, ten začíná výčtem některých globálních problémů. Takže třetí bod mého výkladu. Ještě tam bude jeden bod a pak tam mám nachystané ještě nějaké takové přípodoteky. Takže k tomu výčtu. Začnu klimatem. Opět, není to tak dávno, ještě v mém mládí těch částic, které se nějak mohly počítat, jakoby na milion částic, těch částic, které jsou škodlivé, tak jich bylo jen na 200. Opakuji, na milion částic těch škodlivých jenom na 200. Čili když je ta zkratka PPM, tak to znamená partes per milion, čili částic na milion. Jenom 220, 210, 215. Co to je? Dnes jich máme 400, prosím. Čili dvojnásobek toho, co platilo v mém dětství. A mnozí mají za to, že se nad tím může mávnout rukou. Nemůže. Já doufám, že všichni prožíváme to, že za poslední roky klima se začalo opravdu měnit. Zde nestačí říkat, nic se neděje. I tajfuny jsou horší, když zatím ne v Česku. Nebo hurikány v Americe. Je to týž jev, jenom nazvaný jinak. Čili zkusme si toho všimnout. A že s tím budou další problémy i mezilidské, chtěl bych naznačit alespoň tím, podívejte se, dámy a pánové, na mapu kolem Himalájí. Kolik je tam velkých řek? Na každé z těch řek se staví přehrady. Některé z těch řek
vyústňují na území nikoli toho státu, který ty přehrady staví někde blízko pramene. Nebo řekněme na pár set kilometrů od toho pramene. Podívejte se do map, z toho mohou být problémy řešené se zbraněmi. Tam také nedaleko těch Himalají je kromě jiných států Čína druhá nejmocnější velmoc současnosti. To, že nyní vstupuje znovu do velmocenské politiky ze svého zorného úhlu Rusko, neznamená, že Čína se dostane na třetí nebo čtvrtou kolej. Chtěl bych zde podotknout ještě jednou už z toho titulu, že je to problém pro nejméně 1,5 miliardy lidí tohoto světa, emancipaci ženy. Snad to uvedu i tak, že připomenu Čínu. Žena, která se mohla v Číně emancipovat, možná zůstala svobodná v 25, 26. Nedávno v New York Times byl velmi zajímavý, ale hodně dlouhý článek přímo z terénu. V některých oblastech ty ženy naléhají na ně rodiče, ať se provdají a oni mají kariéru a mají možná jiné zájmy kromě toho. Já to uvedu ještě jinak. Viděl jsem několik map, na kterých byly záběry o dětech. Protože v některých rodinách otec z venkova, jde-li o venkov, otec z venkova musí do města, chce-li lepší příjem, protože na venkově buď to je práce jenom na poli a tam potřebuje další pracovní síly, aby mu pomohli. Z práce na venkově nemůže uživit přijatelně rodinu. Zvláště v dnešních poměrech, kdy zase to klima tam už také trochu také působí. Čili vracím se k tomu problému těch rodin. Otec odejde za prací, matka někdy přenechá děti jako babičce a dědečkovi a také někam jde. Čili děti jsou bezprizorné, jak se to říkalo za první republiky, když přišli ti první legionáři. Já nevím, zda ten výraz bezprizorný v soudobé češtině ještě žije. Žije, prosím, aspoň trochu, je ten výraz, protože je to ruské slovo. Bezprizorné, ruské slovo. Čili někdo, kdo nemá nad sebou dohled. Jsou oblasti v Číně, na venkově, kde až 50% těch rodin je v takovém stavu, že děti nemají nad sebou přiměřený dohled. A ta Čína, to je 1,3 miliardy lidí. A druhá největší velmoc tohoto světa. A toto neřeší. Zatím. Ale když to zatím neřeší, to je velký problém. Skutečně na těch mapách někde jde až o 50% dětí, které jsou někde mimo. Já tady přečtu jenom jednu zprávu takových 4 dětí, kterým také otec a matka někam odešli a ten chlapec mající 3 sestry pak jednou předtím, než se společně všichni 4 otrávili, napsal. Je čas, abych už šel. Po léta byla mým snem smrt. Pro Boha, může takhle psát mladé nedospělé děcko v Číně. Důsledky té politiky, která je zase tak hrozně jednostranná, až to bolí. Na jedné straně, že v rodině smí být jedno dítě, pochopitelně to má vliv potom, když ty děcka dorostou, protože je pořád tendence preferovat muže, protože když dospěje ten jedinec, tak by mohl být oporou rodičům, neboť tam není dostatečná sociální péče pro přestárlé.
Čili všechno by mělo být komplexně řešeno a není. Čína má svoje rakety a má všechno, je na druhém místě technicky toho současného světa. V něčem je ve výrobě, je dokonce na prvním místě na světě. Ale pokud jde o rodinné zázemí, tam to skřípe tak, jak jsem uváděl tady z toho. Mě bylo dobré, když jsem to četl. Takže abychom se nedívali, tady mám poznámku, jenomže když potom v té velké rodině čínských občanů, 1 340 000 000 už dnes, když tam dospěje 40 milionů mladých Číňanů, nemají partnerky, protože ten poměr, který je 50-50, 50 na 50 přibližně, jenom o malinko se rodí chlapců víc potom, protože zpravidla do těch 18 let zase více umírají, aby to tak nějak, ta příroda to umí poskládat. V Číně to nešlo, protože tam byla ta politika jednoho dítěte a měla se narodit holka, někdy uměle navodili rodiče potrat, až bude syn. Takže 40 milionů Číňanů nenajde partnerky. Další námět, a ten jenom rámcový, abych se dostal na konec toho svého jakoby referátu, jenom bych chtěl připomenout těžba ropy. Opět je to taková metla v určitých státech, kde se spoléhalo na to, že nám stačí, je-li cena za barel 120-130 dolarů, že je to v pořádku. Jakmile klesá pod 100, už je neklid a ten stát nedokáže bilancovat svoje hospodářství. Na tom potom závisí také klid tohoto světa a ten potom není. Měl jsem tady pár poznámek i k Praze. Opencard. Mě hrozně překvapovalo, že s Opencardem jsou v Praze nějaké problémy i z toho titulu, že jsem se doslechl, já jsem to nestačil všechno nějak ověřit, ale nějak jsem to nosil jako jistou pravdu, když jsem měl kontakty nějak se Slovenskem, že Bratislava má něco podobného Opencardu bez jakýchkoliv nákladů. Jinými slovy, i toto svědčí o tom, když není kontrola zdola těch, co jsou nahoře, že se utrácejí miliony, ačkoliv, opakuji raději ještě jednou, pokud to v té Bratislavě zvládli podobný systém zadarmo, tak nechápu, jak Praha může takhle nákladně investovat. Co má zavedení ve svém, řekněme, ve svých vrcholných orgánech. A to, co cítím jako pořád jako jistý problém, rostoucí problém, je role osobnosti. Kde má potom brát občan své vzory, když i politik, když se dostane do funkce, tak nejeden krade. Nepoužívám jiný výraz. Přejdu raději na ten čtvrtý a poslední bod. Není termín v uvozovkách udržitelný rozvoj paradox. Na research and development, čili na rozvoj a bádání, se vynakládá v našem současném světě 1,6 bilionu dolarů. 1,6 bilionu dolarů ročně, celosvětově. To není malá částka. Jakým způsobem to souvisí s kvalitou našeho života, nechci teď posuzovat. Na druhé straně zkusme nezapomenout, že tím, že máme rozmanité hejblátka kolem sebe, že někdy žijeme více se svou obrazovkou nebo se svým chytrým telefonem, než se svými bližními.
A zároveň znovu bych to chtěl říct jenom proto, že zítra, pozítří toto i v České republice trošku problém bude. To je ta otázka přejímání z těch ideálů ze 7. století. Trochu jsem strašil, ale na druhé straně já nevím, zda mezi námi navenek možná křesťany nebo bývalými křesťany je patrné, že muslim žije intenzivněji svou vírou, než to běžně dělají křesťané. Dámy a pánové, muslim 5x denně myslí na rohož, na kterou by poklekl, ne že by stál a něco zamumlal. Poklekl a hlavou byl o podlahu symbolicky. 5x denně. Zda pomyslíme někdy na Pána Boha, je jiný problém. A pochopitelně tady zde přichází v úvahu ještě něco. To, co křesťanství už má asi za sebou, protože v druhé polovině 20. století začalo ekumenické hnutí. Nejdříve mezi protestanty, a to bylo jedinečné, že se začali zbližovat. Pak to zbližování vzala za své i římskokatolická církev a to ekumenické hnutí je na konci 20. století už totální. Pochopitelně některé sekty jsou mimo, protože jsou militantní. Ale pokud jde o ten muslimský svět, ten je pořád před tím vším, prosím. Máme nejméně 5 rozmanitých velkých a menších, ale významných větví muslimské víry. Ty dvě největší jsou šíité a sunnité. Šíité a sunnité. Představte si, že si dokážou do modliteben vzájemně buď to hodit nějakou výbušninu, nebo dokonce na sobě nechat vzplanout potom nějaký plamen nebo granát a zabíjet lidi, kteří mají téhož Alláha, jenomže trochu jiná vypadá potom ta víra v detailu. Chtěl bych se informován, že bych měl za 3/4 hodiny udělat padla. Já bych to rád maličko přetáhl tím, že tady mám nastražené ještě nějaké náměty, jakoby z volné ruky. Chtěl bych říci, že by nám měla vadit jednoduchá propaganda, jak ve vědě, tak v politice. Bohužel, když je něco jednoduchého, tak to zpravidla může být o to radikálnější, bezohlednější a opět, jak v té vědě, tak v té politice. Zkoušejme nějak nechat se chytnout na tu radikální notu. Ona je naléhavě symbolická a sugestivní právě tím, že ten recept má jakoby rychlý. Znovu bych chtěl poukázat na tu čínskou problematiku, kde někde ten rozpad rodin je takový, že skutečně až 50% na východě státu a na jihu. V Číně je taková sociální situace, že ty děti opravdu jsou bez dozoru a bez přijatelné výchovy. Co to může udělat zítra, pozítří? Ten stát je druhým nejvýznamnějším na světě a nemá mladou generaci přijatelně připravovanou pro tuto zodpovědnost. To je důležitý námět. Evropa a svět by na to neměl zapomínat. A pro vnitřní potřeby, promiňte prosím, tady připomenu heslo, které jsme si osvojovali už na obecné škole za první republiky. Bylo to Masarykovo heslo. Nebát se, tam by měla být čárka navíc, protože až po jistém odstupu, až když víme, proč se nemáme nebo nemusíme bát, nekrást. To je ta druhá půlka. Nebát se
a nekrást. Myslím si, že by to i v České republice, v její politice udělalo díru do světa. Podívejme se třeba jenom na to, jak vágně děláme politiku proti hazardu. Víme, že to je psychologicky pro psychiku některých lidí, a těch je statisíce v České republice, že je to škodlivé. Jak může někdo říci, že bychom neměli dramaticky omezovat svobodu podnikání? To jsem slyšel z úst jednoho politika českého. To je neslychaně drzé, neslychaně hloupé. A nepatří to do politiky. Ale my takové volíme, protože maximálně 30% nás chodí k volbám. Ty instituce potom podle toho vypadají. Jak můžeme mít morálně zodpovědný rámec pro celou tu naši politiku. Takže v termínu jsem skončil to východisko a teď mě dovolte, já ještě na to navážu. Co je největší hrozbou, ne z mého hlediska, nebo z toho, co jsem tady naznačoval, protože to není jenom jedno hledisko, těch námětů může být víc, které by přicházely takhle v úvahu. Všechny vás prosím, nevěřte mě ani slovo, protože když se něco říká, může to být nepravda. Já to raději řeknu nějak po moravsku. Olomoucké tvarůšky. Co pak jsou z Olomouce? Ne, jsou z Loštic. Tak je věřte někomu, když mluví česky. Dokonce, když to napíše. Olomoucké tvarůšky. Jsou z Loštic. To jen tak na okraj. Takže věřit, prověřit. Když jsem z ruského jazyka zvládl jako takové heslo, které jsem dost často říkal. Věrte, no pravěrte. Nebo davěraj, no pravěraj. Takže prosím, všechno, co jsem řekl, prověřte. Tak tady mám menu ze Spojených států. Co je největší hrozbou v té debatě, která proběhla mezi prezidentskými kandidáty? Hillary Clintonová řekla, že to jsou nukleární zbraně v rukou teroristů. My jsme o nukleárních zbraních nemluvili, já to mám zde napsané, ale čas mě nutil lecos přeskakovat. Martin O'Malley řekl, že je to nukleární Irán. Irán je bohužel také státem, v němž navenek vládnou jakoby ajatoláhové, jinak řečeno, jsou to ti lidé, kteří mají duchovní hodnost, náboženskou hodnost. Ta má přednost před tou hodností politickou. Takže to je systém podobný tomu, co je Islámský stát. Takže nukleární Irán je zde jedním z těch čekatelů na prezidentství označen jako to maximální riziko. Jim Webb a Lincoln Chafee naopak měli za to, že to je ten stávající chaos na Blízkém východě. To, o čem jsme tu také již hovořili v souvislosti s tím Islámským státem. No a je tu taky konečně také jako jeden z těch cíleně opravdu nesmírně citlivý bod Berniem Sandersem vyslovený. Klimatické změny, ty jsou skutečně na pochodu a neznám situaci, aby koncem října nebo začátkem listopadu mělo být 19 stupňů běžně, jako to nás čeká možná ty dny, co teď přijdou. A jestli smím ještě 2-3 minuty, tak něco bych k tomu ještě přidal. Pokud je o ty informace, totiž všechno potom probíhá jako vysoká hra, řekněme třeba i to angažování Ruska, které je teď v Sýrii, to má jakousi legální bázi. On může
prezident Putin může říkat, že je tam pozván legálním prezidentem. Jako kdy, a to zní pro toho, kdo není informován. Přičemž Bašár Asad, já jsem schválně nechal tu pauzu, Bašár Asad, na jeho rukou je krev jeho vlastních spoluobčanů. Takže měl mít na krku mezinárodní tribunál soudní. Pokud se proti němu vzepřeli jeho vlastní občané, tak to dělali plným právem. Ale za tohoto Asada se postavil teď ruský stát a je potřeba vědět, že to je okamžitě další velké riziko, nejen pro mezinárodní politiku, ale i pro uklidnění v Syrii, i pro ty případné běžence, jichž už 4,5 milionu čeká mimo Syrii na ten návrat. Zkusme na to taky nezapomenout. A něco taky z jiného soudku. Vždycky znovu, když slyším, jak přijde někdo do školy v USA a začne tam střílet v té třídě, tak vstuhnu a není mě do řeči nejmíň půl dne. Ku podivu, v těch Spojených státech je také lepší stránka té pitomé politiky, která souvisí s tou svobodou moci nosit zbraně. Dámy a pánové, já tady teď uvedu jednu statistiku, která možná běžně známá není. Za posledních 22 let, to znamená od roku 1993 až po rok 2015, klesl počet vražd a sebevražd ve Spojených státech na polovinu. To je potěšitelný úkaz. Na rozdíl tedy od toho, co jsem říkal před chvílí. Čili ten obecný trend, ten je působivý, ale nestačí to. A je třeba, aby ti, kteří teď chtějí kandidovat na prezidenta USA, aby také toto věděli. To ostatně nechám stranou, protože budete se asi možná na něco chtít zeptat. A já bych měl zůstat ukázněně v těch 50 minutách, které jsem si jaksi nedobrovolně vyhradil. Takže vám děkuji za pozornost a pokud se budete ptát, ptejte se hodně na hlas, já jsem nahluchlý. Já si vezmu na to naslouchání. A nezapomeňte, olomoucké tvarušky nejsou z Olomouce. Nevěřte Olomoučákům. Velký dík panu profesorovi a nespěcháme tolik, můžeme hodinu třeba diskutovat. Můžeme diskutovat tady dlouho, takže pokud je něco připraveno... Já mám ještě na 3 hodiny. No, oni se na to třeba zeptají a tak uvidíme, jakým směrem se ta diskuze protože tu já očekávám. Já bych nechtěl brát slovo publiku. Takže pokud nebude, jasně, nebudou dotazy, tak mohu mluvit klidně 2-3 hodiny. Pan doktor Grigár má první dotaz. Ten přehled byl opravdu impresivní, ale mně se zdá, že ještě tam něco chybí, co se týká docela té nejvyspělejší části společnosti, to znamená ty, které mají skutečně ten technologický náskok. Jistě víte, že, a tady pan profesor to také říkal, jak v ruce roste výpočetní technika. A ta výpočetní technika umožňuje věci, které ještě donedávna absolutně nebyly možné. Víme to z vědy, například dneska můžeme zkoumat detailní vývoj vesmíru za 13,5 miliardy roku. Můžeme hledat nová léčiva pomocí počítačových simulací, na kterých se mimo jiné podílejí občané, protože můžete se toho zúčastnit tím, že pomáháte těm firmám, aby rychleji našli všechny možnosti. Ale to, co mi si připadá teď nejvýznamnější, je, že to povede k jedné technologické revoluci ve zaměstnanosti.
Dneska už je to vidět, že celá řada třeba velmi výkonných továren, kdy třeba nevyrobou poměrně složitých předmětů, jako jsou auta, tak už tam nemá skoro žádné dělníky. Je tam prostě jenom několik údržbářů, kteří to teda hlídají, a samozřejmě je potřeba několika málo programátorů, kteří to naprogramují. A zdá se, že tato tendence bude teď velmi rychle pokračovat, že dokonce začnou vyset i povolání, kterým říkáme intelektuální. Mezi ně například patří sportovní redaktoři, protože ti zatím píší nám zprávy o tom, jak vypadají sportovní utkání, a my si to s radostí čteme. A dneska už je možné, aby byly kamery na tom hřišti toho zápasu, které to všechno spočítají daleko rychleji než nějaký novinář, a dokáže napsat zprávu, která je nerozeznání od zprávy člověka a která umožňuje tady reportáž. Takže sportovní redaktoři mají na mále, ale to je samozřejmě legrace. To hlavní je, že se spousta lidí, kteří nebudou mít dost vysokou kvalifikaci, odstřeme z pracovních příležitostí, aniž by za to nějak mohli. Že? Prostě stane se něco, co teda nikdy jsme v životě nezažili. V těch minulých revolucích tam také byly ovšem problémy, třeba s tou zaměstnaností, když přišly první stroje a tak dále. To máme ty příběhy těch revolucí, které byly rozbíjení strojů a podobně. Tak rozbíjet jako software, to je těžší, že taky to jde, ale je to hodně práce. Takže si myslím, že tady tahle hrozba, ta ovlivní ty země, které jsou vyspělé a které ku podivu nám teda přinášejí vědecký pokrok. Ta druhá poznámka je spíše, řekl bych, historická. Měl jsem teď úžasnou možnost o minulých svátcích, to byl ten druhý víkend, navštívit Brny, což je území, které donedávna bylo nepřístupné a teď je otevřené. A od letošního srpna tam funguje, kromě jiného, kromě té krásné přírody, to je paradoxní, že prostě tam, kde byli vojáci, jak by tam teda střílili a dokonce zdělili a stanky tam jezdili, takže tu krajinu zachovali v daleko lepším stavu. A ti naši průvodci nám říkali, že tam například se objevily rostliny, které jinde už vyhynuly, tak ty se tam do toho prostoru dostali, protože kromě těch vojáků, kteří tam občas střílili, tam je prostě klid. A podobně je to tedy z živočichy. Tak to, co nás nejvíce překvapilo, že jsme tam byli v atomovém muzeu. A to bych chtěl teda říct, že to je, pro mě to bylo teda dost velké překvapení. To muzeum se zachovalo v tom stavu, v jakém bylo v roce 1965 zřízeno. Byla to iniciativa tehdejší sovětské vlády. Ten dokument, který tam mají také v tom muzeu vystavený, podepsali dva ministři obrany. U nás to byl generál Lomský a za Sovětský svaz to byl maršál Malinovský. A bylo na základě toho dokumentu tam zřízeno to muzeum, ne to muzeum, teda to skladiště těch jaderných zbraní, a naplněno. Takže tam bylo, jestli se nemýlím, tam bylo asi 32 jaderných hlavic pro rakety středního doletu, ale nebylo to jediné místo na území Československé republiky podle té smlouvy. Tam místa byla tři, to druhé bylo u Bělé nad Bezdězem, třetí Moravská. Ale tohle se zachovalo jako muzeum, takže tam je možné teďka jedna exkurze. Vřele to doporučuji zejména školám, aby viděli, co jsme tady v republice měli od roku 1965 do roku 1991. V každém tom skladišti bylo těch 32 hlavic, takže my jsme byli jedna z nejbližších atomových velmocí na světě. Hned po Americe a Sovětském svazu, tak myslím, že jsme byli na radě, protože my jsme teda ty zbraně byly u nás proto, protože ty rakety byly krátký dolet, jenom asi 800 km, takže oni to museli dát do Československa, aby to bylo blízko tomu Německu a té Francii a Itálii. No takže tohle teda tady máme, a tak mi někdy připadá dost komické, když teda jsou tady dneska takové ty iniciativy jako mě, základ nám, a tady proti této základně nikdo neprotestoval, protože ho nikdo nevěděl. Díky. Ne, že bych všechno chtěl vždycky nějak komentovat a mít poslední slovo, jenom bych připomněl znovu, že máme-li nějaké běžence, pro ně není zprvu žádná práce a pak by měla být kvalifikovaná a oni neznají ani jazyk země, do které přicházejí, přičemž optimálně by bylo, aby se vrátili domů. Pokud přijedou sem jenom muži a tady navážou potom nějaké další vztahy, myslím ty sexuální, je otázkou, kdo potom zůstane doma, když tam by skončilo střílení. Ale už další dotaz, nánět, připomínka. Tak, prosím.
Dobrý den. Já teda nejsem vůbec z nějaké vědecké obce nebo něčeho takového, pane profesore, ale teď, jak byste to řekl o těch běžencích. Jedna věc je, že můžeme si o tom mluvit, můžeme tady říct všechny ty problémy, ale jsme tady na půdě Akademie věd, a kdo jiný než Akademie věd a vědci by mohli najít nějaké řešení. Je nějaké řešení někde? Vyjmenováváme problémy nebo zkusíme to řešení někde najít? Co kdyby třeba, řeknu, vědci z Akademie věd se sjednotili, vystoupili, požádali třeba Českou televizi, udělali nějaké vystoupení a říct, dívejte se, historicky tady bylo stěhování národů, národy se vraždili, ničili, jsou na to důkazy, jo? Probíhaly tady různé procesy v historii, já mám trošku obavu v dnešní době, trošku, když se na to dívám trošku možná sobecky, jsou otec dvou dětí, odpoledne děti přijdou ze školy a jsou schopné je poslat do kroužku, který je přes půl města, jdou pěšky a nebojím se, že by se jim něco stalo, večer se vrátí zpátky. Mám obavu, že za pár let tuhle svobodu ztratíme. Je nějaké řešení? Dáváte mi otázku, která je nezodpověditelná už z toho titulu, že jsem před hodinou se tady zmiňoval o té algoritmizaci různých záležitostí, čili nějaká spásonosná, automaticky daná a matematicky předvídatelná řešení pro nic, co probíhá mezi lidmi, nejsou. Problém je potom v tom, že nejdříve vyvstanou potíže možná ekonomické a po nich politické, přičemž ti, kteří by do toho mohli také mluvit, zpravidla mají také určité další zájmy a je potom problém k neřešení v současné společnosti. Je rozdělená a není sjednocená. Nevím, jestli smím tady připomenout, opět je to čtvrtstoletí zpátky, necelého čtvrtstoletí zpátky. Samuel Huntington, psáno Huntington. Samuel Huntington napsal práci The Clash of Civilizations, čili srocení nebo střed civilizací. V té knize, která měla okamžitě celosvětový ohlas, se psalo právě o tom, že jsou různé skupiny v tomto světě, které si vzájemně konkurují. Takže může být, řekněme, blok původně křesťanských a křesťanské zásady stmelujících států, mezi něž byla zahrnuta Spojené státy a většina Evropy, té západní. Na druhé straně pravoslavný svět, samozřejmě především Rusko a kus Balkánu, potom svět islámský a tak dál, nechci to teď rozvádět. Jenom chci připomenout, že už tím, že svět je rozdělen i civilizačně, i kulturně, nemůže být pro celý svět jeden recept, který by řešil spolehlivě pro všechny na jeden způsob problémy, které pociťujeme. I když třeba vypadají stejně, uvedl jsem tady ten rodinný problém v Číně a dejme tomu, mohl by být tak chápán někdy v těch rozvodových záležitostech i v Česku, že? Ta jedna rodina, co má ty dva syny v Norsku, to je také takový příklad. Tady bych vás prosil, kdybyste si to ověřili, co říkají také ty děti. Nejen co říkají rodiče, co říkají děti. A ustrnete na tou tématikou. Prověřte si, zda je to raději vždycky ze dvou stran. Tady starý antický Řím měl zásadu. Audiatur et altera pars. Nechť je slyšena i druhá strana. Čili vždycky obě strany, nejen tu jednu. Čili pokud něco říká Putin, je to možná zajímavé, ale co říkají jeho odpůrci? Nebo řekne-li něco prezident Spojených států, co říkají jeho odpůrci?
Nenechat to jenom na jedno adrese, to je málo. Snad jsem to naznačoval v několika příkladech. A bohužel právě z toho hlediska, že svět není jednotný, nemůže mít jednotné řešení, pokud muslimský svět žije na tradicích 7. století, nejdřív musí si možná ještě prožít protestantskou revoluci století 16., než se dostane na výspách k tomu času, který má už Západ za sebou. Takže nemůžeme najít jeden recept pro tento svět. A to, že máme možnosti vždycky negovat v Radě bezpečnosti těmi 5 velmocemi, to také brzdí určitá rozhodnutí, která možná by bylo možné realizovat už za stávajících poměrů. A že ve svět je pořád v nějaké válce, to je opět bohužel fakt. Takže v Africe v několika státech se pořád střílí, v té Asii, v tom Blízkém východě to známe. Ani Afghánistán není v poklidu. Takže možná stojí za připomenutí i to, že takové země, které máme za tradičně bez nějaké bližší pozornosti, ty latinskoamerické, tak bohužel střední Amerika, a promiňte opět i to, že říkám to běžné, bohužel Pán Bůh za to nemůže. Ale bohužel je faktem, že ty středoamerické republiky, tam nejste jistí osobním životem. Tam je vysoká úmrtnost na vraždy, které jsou na denním pořádku na těch ulicích. Takže neválčí se tam třeba, ale bezpečný život není, protože tam jsou uliční klany, které ovládají život těch velkých měst, a to je taky problém. Takže říkávala moje babička, kam se vrtneš, tam to bolí. A řešení je takové nějaké, jakoby jedním rázem, není pro nic. Já myslím, že to zvládneme v mikrofonu. Vrátím se ještě k té otázce proudění informací od českých vědců k veřejnosti ohledně migrace. Nedávno proběhla konference, myslím, na této půdě o migraci, a jsou 4 prezentace navěšené na webových stránkách Akademie věd, jsou tam výborné čísla a právě takový údaj, kolik se jich může zapojit, kolik se lidí, cizinců, kteří například tady žijí, může zapojit do pracovního procesu a ostatní věci, takže vřele doporučuji se na to podívat, a ti lidé, kteří ty prezentace připravili, nabízí taky kontakt a jakoukoliv konzultaci. Tady není co komentovat, to je fakt, že? Samozřejmě příležitosti pro to, aby se pracovalo třeba u lopaty, aby byla práce, takových je stále méně. A i tam je jakási minimální kvalifikace dnes nezbytná. Prosím vás, já bych se chtěl zeptat, říkal jste, aby jsme si informace ověřovali. Ale já se teď říkám, že ta statistika, která se možná dnešních problémů týká všeho nejvíc, a to je přelidnění a neustále přibývání pozemské populace, takže přibývá ročně na celé země kouli 80 milionů lidí, což je jedno Německo. Každým rokem. Jako, myslíte, že tato informace je pravdivá, nebo ne? Opět nemůžeme měřit jenom to jedno úhrnné číslo, protože jde o to, kde dojde k většímu přírůstku obyvatelstva a kde naopak nikoliv. Takže někde je dokonce úbytek obyvatelstva, ten celkový průměr, pokud jde nahoru, tak on by měl být saturovatelný tou celkovou úrovní, na níž lidstvo je. Já uvedu zase jenom jeden maličký příklad z jedné země, o které tady dnes zatím žádná zmínka nepadla. Indie. To je země, která brzy bude
nejlidnatějším státem světa. Opakuji, nejlidnatějším státem světa. Tím narážím právě na to, co vy říkáte. Ten problém, který tam je, není v celkové úrovni Indie. Ona na tom není špatně. Ale, a teď pozor, třetina obyvatelstva nemá elektřinu v bytech, které obývají. Třetina. To je strašně vysoké číslo. Na tak jedinečnou zemi, jakou se Indie zdá navenek být. Zároveň problematika, kterou měli v Číně a mají, je také v Indii, protože tam také jde o to, aby byl prvně mužský potomek. Čili je tam hodně ilegálních potratů děvčat, které se narodí. Při té velké, řekněme, že populaci, která nově tam přichází do života, nepřichází rovnoměrně, nepřichází harmonicky. Čili všechno toto bolí a ten stát na to jakoby nestačí a zdola kontrola taky není. Je tady otázka i toho, že víceméně každý člověk by měl být vychován k tomu, aby si uvědomil, že když sám žije, že to je jedinečný zázrak. Dámy a pánové, zkusme uvážit jednu maličkost. Co je mililitr vody? Teď mililitr spermat. A v tom měsíci, tam jsou miliony v tom mililitru. V tom měsíci, pokud by nedošlo k oplodnění matky, a počítalo by se bývalo s tím, že možná my bychom se bývali narodili. Někdy už ten jedinec stejný nebude. Čili naše životy jsou originály. To jsou originální životy, všecky. Naprosto jedinečné, neopakovatelně jedinečné. To, co se toho měsíce stalo, že po 9 měsících jsme byli vypipláni potom do dalšího života my, dámy a pánové, to je jedinečné. A to by si každý člověk měl uvědomit pro svůj vlastní život i pro ty životy bližních, kteří žijí kolem. Aby nedocházelo ke zbytečným ztrátám těch životů a na druhé straně, aby populace plodila, řekl bych, i s jistou zodpovědností. Protože jsou známy případy, a také tady, prosím, české zákonodárství. Na každé další, třeba třetí, čtvrté, páté dítě, pořád berete příplatky. Takže jedna dáma, já to řeknu raději takto, toho času teď má 28 nebo 29 let, těch dětí už má pořádně, nebudu taky říkat, kolik už jich má, ale nehne prsten, jenom plodí děti. A čím více je dětí, tím zpravidla bývá horší možnost zajistit kvalifikovaný stát potomstva pro další existenci. Čili tady máme vždycky nějaké další vazby. Na ně jsem, doufám, na některé upozorňoval. Čili není žádný fakt izolovaný. Každý vždycky s něčím souvisí dalším, co bychom měli zohlednit. A ten metod není nikdy týž. Vždycky je nějak jinak pokroucený do nějakých jiných souvislostí. A tady bych znovu chtěl připomenout, není jedna pravda historická, která by byla jaksi zobecnitelná automaticky a dokonce přikrytelná nějakou politickou pravdou. Nedej pán Bůh, slovo pravda k politice se moc nehodí. Takže ta politická rozhodnutí nebo politické výroky nepovažujeme automaticky za pravdivé vylíčení problematiky, ale spíš za výchozí pokus někoho ovlivnit k něčemu. Čili má to vždycky nějakou funkčnost další. Pochopitelně i s tím, co nás mohlo bolet, zda to má tu souvislost další, anebo ne, a co se dá v těch věcech dělat. Chce to osvětu, ale od kolébky počínaje.
Už když dítě, které ještě zatím je plodem v těle matčině, má příležitost, aby slyšelo z máminých úst nějaké písničky, ono po nějakém tom 23., 24. týdnu, to dítě, i když nemluví, je to ještě plod v těle matčině a nemá ty orgány navenek, tak ty frekvence toho zpěvu už pociťuje. A když se narodí, tak má takový lepší start do těch prvních dnů, které mohou být těžké. A tady začíná potom ta pravá výchova. Pardon, ona by měla začít skutečně už v tom těle matčině. A už předtím ty rodiče, že je to zodpovědné plodit nový život, aby byl plozen s jakousi zodpovědností už výchozí. A samozřejmě s láskou. A to se nedá dělat automaticky. A k tomu je třeba několik generací vést všechny, pak snad někteří pochopí. Výchova to není kampaň na 5-10 let, ale na celé generace. Vždycky. Teprve pak se to možná uchytí. Děkuju. Nevím, rozejdeme se nebo? No, nemusíme ještě. Rozejít se musíme. Až se potom budeme rozcházet, nezapomeňte prohlídnout knížky, těch, které jsou z Bunsinové. Já se dělám tolik to. Lidi je teprve čtvrt na sedm, takže můžeme klidně s panem profesorem tady ještě pobít a debatovat. Takže pokud máte někdo nějaký dotazy, já to zatím nerozpouštím. Můžu odvážně, pane profesore, co kdybych jako zástupce mladé generace, jak jsem tady řekl, otec, dětí a tak dále, řekl, omlouvám se, pane profesore, ale vaše odpověď, že nevím, mi nestačí. Protože já pracuji třeba v nějaké firmě, mám nějaký problém, starám se třeba o nemovitosti, to je moje práce. Tak nahlas. A můj zaměstnavatel, majitel budov, kdybych mu řekl, mám problém s nemovitostí, tak kdybych mu řekl, že nevím, jak ho řešit, tak by asi nebyl označený. A zase na druhou, jako z mého pohledu možná ta otázka je moc taková na vás útočná teďka, ale kdybych řekl, že vědec, profesor, v podstatě jeden z nejlepších, řekněme, mozků, je jich tady určitě víc, máme tady zástupce různých oborů, když prostě mi řeknou, že nevědí, jak ten problém řešit, pro mě je to málo. Co kdyby, je to pro mě takový, je to takový dost odvážný vám tvrdit, zkuste se víc snažit. Já vám rozumím, ale... Nemůžeme říct nevím. Je potřeba zde vzít v úvahu především jedno, že nemáme na všechno algoritmy, to je první věc. Nejsou na všechno algoritmy. Algoritmy platí jenom v určité oblasti. Každý v životě plní zároveň více funkcí. Takže jste možná otec rodiny, jste možná zaměstnanec na nějaké klíčovém rozhodujícím místě a musíte přemýšlet ne 8 hodin, ale možná 16 hodin. To všechno chápu. Ale zároveň je zde něco, co potom pro ty chvilky, na kterých člověk jako kdyby držel ty další, chtěl bych říct si, opratě do toho života. To je takové dost starodávné, abych mluvil o opratích. Měl by to být aspoň volant auta, ale raději znovu ty opratě, protože to je ta součinnost s něčím živým. A ta součinnost, to je ten výchozí závazek. Člověk je tvor společenský. To beru teď jako definici a z té definice vyjdu. Teprve na základě toho, že jsem společenským tvorem, mohu vytvořit své určité jistoty individuální nebo rodinné. Ty další záruky jsou dány až teprve doprovodně anebo zprostředkovaně. Zároveň jste-li muž, možná máte manželku a v tom případě partnera pro to zvládání těch potíží. To je nesmírně silné, já nevím, říct jenom partner, to se dnes obnosilo jenom na vztah, který je bez závazku. Ale kdyby byl partnerský vztah zároveň závazným,
tak to je něco, co pak člověku dodává sil, kdy jeho vlastní třeba vynechávají. Ta součinnost, ta je tady vždycky potřeba. Člověk, opakuju po třetí, je tvor společenský a základem společnosti je rodina, nebo měla by být rodina. A v tom případě i ty radosti, které doprovodně s tím jsou spojeny. A pokud se něco nedaří, je-li člověk mlád, měl by se asi angažovat i společensky, bez ohledu na to, že to možná není úplně jednoduché. Já bych vám teď neporadil, je-li lepší ODS, která tím, že je mimo moc, musí nabízet jinou tvář, než jakou mohla nabízet, když mohla rozdávat, nebudu říkat, koryta. Nebo být sociální demokracie otázkou, na jaké lidi se může člověk navázat, to je vždycky otázkou i osobních určitých preferencí. Já nechci mluvit o tom, že to má být nějaká strana velká, ale ta malá nemá vliv. Čili tady je další problém v tom, zda jenom z pragmatických důvodů zvolit jednu z větších stran kvůli tomu, aby bylo slyšet to dobré, čím chci prosadit něco velkého. A to nikdy nemůžete zase sám. Potřebujete zase druhé, kteří vám podrží záda, aby vám někdo na ně neskočil. Čili všechno je velmi provizorní a dočasné a vyžaduje to vždycky ad hoc řešení, čili řešení nikoli předem, jakoby předvařená a hotová. I proto moje takové trochu rozpaky. Já si netroufám ty algoritmy nebo nějaké dramatické kroky předepisovat, protože sám neumím takto jít životem. Někdy váhám s dalším krokem. Mě šlo spíš o to, takový ty globální problémy, ne ty osobní, ale oni se do toho potom promítnou. Všude tady vidíme utečenecká krize, Sýrie a Blízký východ, to prostě stěhuje se k nám. No. Z mého pohledu, když se podívám do historie, nemůžeme se jim divit. My jsme taky kdysi, nemůže to být obdoba křižácké války, my jsme kdysi šli k ním, snažili se tam, křižácké války prostě byly, tlačili jsme se tam, snažili jsme se tam tlačit svoji víru, není to obdoba něčeho podobného po několika z těch letech? Obávám se, že každý pokus něco k něčemu přirovnat vždycky bude zase kulát, protože v tom nemáte ty historické rámečky, které ovlivňují velmi výrazným způsobem. Něco jiného bylo husitské hnutí, kdy lidé odcházeli od svého majetku a dávali do společného nějakého vědra, pokud nějaký ten grošík byl navíc, Václavský nebo jiný. Zatímco ten dnešní spor v té Syrii, to je úplně jiný problém. I to zmapování církevní nebo náboženské je zcela nesrovnatelné s Českým královstvím tehdejší. Takže Alávité například v té Syrii, to jsou takový jakoby půl křesťani. Takže on by byl takovým půl křesťanem i, řeknu teď trochu drze, soudruh prezident Assad. Protože on je skutečně i tím, že může spolehnout se jen na Alávity, tak je proto chce mít i v gardě. A tím pádem je nasadí tam, kde to nejvíc bolí, tam jsou taky potom největší ztráty. Ti druzí takové ztráty velké nemají. A je-li stát, který je religiozně nejednotný, ale víte, to je menšina, necelých 10%. To bylo. A počítáte-li s tím, že jsou tam další víry, musíte vůči všem být tolerantní a v tom případě první heslo je tolerance. A v tomto rámci i určitá poctivost. Assad původně neměl být státníkem, kdyby jeho starší brácha nepřišel o život, tak on by býval dělal možná zubařinu. On je kvalifikovaný zubař, kromě jiného, ale taky je katem svého lidu, když má tisíce obětí. Proč? To je otázka. Svět to neumí zvenčí řešit. Máme na to jen Radu bezpečnosti a OSN a máme tam různá veta, která to mohou zastavit. Čili dělejte s tím potom něco. Tady pak nemáte řešení, tady pak teče krev
a až ta krev vyteče a je jí málo, lidé potom už z únavy. Nakonec jim Němci jiného nezbude, než pak hledají cestu ke křížku, zde tedy k nějakým provizorním mírovým ujednáním. Tady dobrá rada nad zlato žádná není pro Syrii. Tady je ten problém Islámský stát jako kalifát a v tom případě to je hrozba celému kultivovanému světu 21. století. Řešení to nemá, pokud musíme počítat s tím, že v Radě bezpečnosti Rusko, které je teď angažováno jenom na straně Asadově, bude vetovat cokoliv, co by mohlo být proti němu. Takže řešení to zatím nemá. Muselo by se najít zákulisní přímo s prezidentem ruským a pak hledat dál, co za to. Řešení na místě ne a řešení u nás. Řešení na místě ne a řešení u nás. Takový to domácí. Museli bychom domácí. My bychom měli se učit být občany už od obecné školy. Já vám řeknu jednu maličkost. Já jsem chodil ještě, celou obecnou školu jsem vychodil za první republiky. My jsme si byli jistí, že republika byla nějak jako dar nám mladým díky krvi těch, kteří vykrváceli na frontách první světové války. Čili jsme sami počítali s tím, kdyby bylo nějaké riziko, že i my bychom museli svou vlast hájit. Jestliže máte takové někdy ministry nebo hejtmany nebo různé jiné funkcionáře ve státě, kteří jsou hrabílkové jenom, dáte za takový stát krev, krk? Jistě ne. Čili chtělo by to obecně i jinou úroveň výchovy a vzdělávání na školách počínaje mateřskou školou, že život je jedinečný dar a že jsme zavázáni také svým občanstvím něco tomu životu také vrátit, těm lidem kolem sebe. A pak tedy i tím, že ne hned, to za týden se nedá dělat, to je zase na generaci. Aby ten, kdo jde učit, měl slušný plat, za který by se nestyděl, ale také slušný výkon, který by předvedl v té třídě, aby děcka věděla, že je to někdo, s kým mohou jít možná do radostných zítřků, nebudu teď říkat, že na popraviště nebo do války. Děkuju, prosím, ale já myslím, že cítíte, že já nemluvím z nějakých poznatků, ale ta prvorepublikánská škola, ta nám dala jakési výchozí zkušenosti, nás učila učitelka, to taky musím ještě říct. Dnes učí víc ženy, málo je tam mužů, plat je malý. Za první republiky mohla žena zůstat ve školství, pokud se neprovdala. My jsme měli paní učitelku, která se rozhodla, že bude věnovat svůj život dětem. Čili se nevdala a nás učila. Měli jsme ji od třetí do páté třídy. My jsme pro ní byli ochotní jít do ohně. To je výchozí malá škola občanství, toto. A toto potřebujeme znovu. Nemáme to. Abychom byli ochotní počítat s tím, že ten druhý je poctivý, že nám nelže a že může-li pomoci, že nám také pomůže. A tím, že nás jde do voleb jenom tak málo, to je další taková nesmírně problematická záležitost. Politika nemá dostatečnou reputaci. Politika nám za to nestojí. Abychom šli k volbám, dokonce abychom se angažovali v nějakých těch institucích. A to je škoda. A to je začátek toho konce. To je pořád jeden, to navazuje. A je to stále horší. Děkuju. Pardon. Já trochu vidím zase samozřejmě z pozice svýho věku takovou jako trochu mezigenerační záležitost. Vy říkáte, potřebujeme řešení, potřebujeme rychle, potřebujeme hned. A my už jako
podstatě cítíme v tom ty problémy a tak nějak, když jako nejsem absolutně po filozofické stránce vzdělán ani nějak prostě na to, jsem ryzí technik, ale pořád všechno, čím jsem starší, tím vidím tu větší komplikovanost a takže se ptám, jestli to možná není ještě nějaká doba závěr. A ještě ta doba dneska, že je prostě všechno je rychlejší, počítače jsou rychlejší. Ta doba pomáhá a to vlastenství, nebo takový nějaký to soucítění s tou společností, no to musí být republika a ochota pro to něco udělat tam opravdu. A je to nakonec vidět i, počtu těch mladých lidí, mužů, migrantů, kteří se sem prostě přicházejí s tím, že automaticky počítají, že se budou mít líp. A že vlastně proto nebudou muset nic udělat, čtyři roky. Samozřejmě vám rozumím dobře a ne, že bych tady mohl jít s nějakými hraběcími radami do toho. Snadno bych se zbavil té problematiky tím, že bych řekl, pokud každý na svém místě bude náležitě si vědom, jak hodnoty svého života, tak hodnoty životu svých případných bližních kolem sebe. A kdyby každý s ohledem na své možnosti, ty jsou intelektuálně a časovými možnostmi různé mezi námi, kdyby každý na svém místě potom stál tak, jak by se dalo očekávat, že by stát mohl a měl, tak republika zítra je šampion. Rozumíme si, v té obecné rovině. To ovšem znamená, když to nemůžeme dělat jinak, tak aby školství hned od těch mateřských škol zajišťovalo tu optimalizaci nějakou, pochopitelně, pokud možno co nejkvalitnějšími lidmi, takovými, které si vybereme. Máme by si vybrat, vybereme si vždycky vyšším platem. Tady to začíná, bohužel. Málo který, už jenom z toho, že je fandou pro kantořinu, tak bude kantořinu dělat. Bude ji dělat lépe, když bude mít k tomu možnosti. A v tom případě ta společnost by měla s předstihem si toto uvědomit, že všechno stojí, skoro všechno může stát a padat, ne, že to stojí a padá, skoro všechno může stát a padat na tom, že budeme mít dobré školy. Ty prvorepublikánské takovými byly. Říkám vám znovu, my jsme za naši učitelku bychom šli do ohně nebo do... Protože ona, a my jsme to věděli, že se nevdá, protože se rozhodla, měla druhou kolegyni a ta ještě během naší kariéry, během druhé obecné, se provdala, takže musela to položit podle tehdejších regulí. Teď už takové regule nejsou a být nemusí, čili hledá stále kvalitnější učitele určitými pobídkami. Musíme nastavit jakési pragmatické k tomu cesty. Bez nich to bohužel nejde, protože jsme lidé hříšní všichni, ne? Takže počítejme s tím, že musí být jakési pobytkové možnosti. A to nemůže být ze dne na den. Pomalu, aby bylo patrno, co bude zítra či pozítří. Čili s tím předstihem. Ano, dostanete, když budete a tak dále. Bohužel ministerstvo školství, vždycky ten šéf či šéfka, tak rychle se tam mění, že tam není žádná koncepce. Ani antikoncepce. Kdyby aspoň ta tam byla. No, takže asi se náš podvečer chýlí ke konci, ale přece se hlásí pán tady, tak... Úplně mimo, omlouvám se, že to nebude k tomu všemu. Já jsem dneska na půdě Sisyfa zažil takovou, jak bych řekl, trochu mystickou záležitost. Tak to nás zajímá. Ve středu. Zažil mystickou záležitost. No, právě, ve středu jsme byli v tom atomu. A průvodce říká, no, před pár dýma tady byl doktor Grigar,
A já jsem teda jako strašně záděl, že mohl s panem doktorem Grigerem mluvit, že ho vůbec viděl, já dneska sedí vedle mě. Ráno jsem si pouštěl večer pod lampou, asi tři roky starý, když jste tam nějak vystupoval, z časový hůl jsem ještě nějaký přistal. Večer, pan doktor Grigera sedí tady. Takže nevím, jak to s tím si super hodně s těma skeptikama bude tam to případ. Jak říká pan profesor, dokoliv, to je složitý a to nevíme. Není na to algoritmus. Není na to vás právě, nemáme algoritmus. Tak co vás ještě napadá, koho? Povídejte, myslím, že jsme vyčerpali. A jinak se můžeme sejít jindy třeba. Můžeme se pak sejít jindy zas třeba. No jo. K nějakému tématu. Takže panu profesorovi moc poděkujeme, popřejeme mu, aby se mu dařilo a hodně zdraví. No to je potřeba. To je potřeba, my potřebujeme všichni.